Strana 12, cvičení 1. Přečteme si zadání. Rozhodněte, Zde je na obrázku narýsovaná přímka P, která je kolmá k přímce R a prochází bodem C. Takže ještě jednou. Přímka P má být kolmá k přímce R a má procházet bodem C. Tak bodem C určitě prochází. To je jasný. Ale aby byla kolmá Tohle by musel být pravý úhel. A o tom mám jisté pochybnosti. Takže já si vezmu trojuhelník s riskou. Rysku přikládám na přímku R. No a teďka prochází bodem C a jde to úplně jinudy, než ta narysovaná přímka P. Takže to, tohle, ne, tohle není kolmice. Tak, podívám se tady vedle. No, to už na první pohled je jasné, že tohle kolmice je. Tak, rychle. Ano. No a podíváme se zde. No a tady nebudu ani ten trojuhelník vytahovat, protože ta kolmice, která by svírala pravý úhel s přímkou R, by procházela asi někde takhle. A ještě aby procházela bodem C. Takže ne. No a tohle to jsou rovnoběžky, to vůbec nejsou různoběžky na tož, aby to byly kolmice, které svírají pravý úhel. Mám pravdu? Výborně. Takže pokud si nejsme jistí s určením, zda se jedná o kolmici nebo ne, vemte si trojuhelník s ryskou a ten odhalí, zda, zda ty přímky svírají nebo nesvírají pravý úhel.